ta inspirace přišla hned na střední škole, v podstatě v prvních dnech, když jsem otevřel Pižánovy dějiny umění a viděl jsem, co dokáže Botticelli, Leonardo, tak to bylo něco, to byl šok. A já jsem prostě od té doby chtěl být umělec a chtěl jsem dokázat to samý, chtěl jsem být Leonardo. Moje filozofie a moje takové hledání je prostě najít té tvorbě něco úplně vlastního, něco osobitého. Je to spojené hodně s literaturou, mám rád epické věci, hledám prostě něco, co bych dělal jako originál. Výzva, vize jsou hodně silná slova, ale vždycky jsem chtěl dělat obrovský skleněný plastiky, což je náročný, stojí to spoustu peněz. Chtěl bych prostě se věnovat velkým plastikám, velkým objektům. To je vize i výzva, aby byly dobrý. Jmenuji se Rony Plesl a asi jsem sochař.